Ahoj, já jsem Jan Franěk a chci studovat na Tymy. Tymy vnímám klíčovou pro svůj další rozvoj právě proto, že tam je ten aspekt nebo důraz na learning by doing. Teď jsem na vejšce a jako jo, baví mě to, ale zároveň tam trošku chybí jako ten praktický přesah těch vědomostí, který tam nabývám. Taky jsem si uvědomil v průběhu let, že mi nejvíce prospívá, když jsem obklopen dalšími lidmi, kteří mají za svůj hlavní cíl svůj osobní růst. Doufám, že v Tymy takové lidi najdu a společně dokážeme utvořit tým, s kterým dokážeme vybudovat opravdu něco, co bude stát za to. Rozhodně jsem týmový hráč a u svých projektů u našich budoucích projektů, dokážu dlouhodobě vydržet a nebudu se hroutit při prvním neštěstí nebo při prvním nezdaru. Zároveň ale samozřejmě, pokud se nám dařit nebude a opravdu usoudíme společně, že ten projekt nemá smysl, nevadí mi spálit mosty a bez nějakých dlouhodobých sil se můžeme posunout dál. Dál bych rád zmínil diskuze. Diskutovat mě baví, vždycky mě bavilo, dělám to celý svůj život vlastně a myslím si, že jsem v diskuzích dobrý, že jsem v diskuzích přínosem. Nemám problém říct svůj názor, nemám problém nesouhlasit, ale zároveň dokážu i uznat chybu. Taky ještě chci říct určitě to, že do Tymy bych nešel s prázdnýma rukama. Mám za sebou vlastně 3 roky projektu, ať už je to vlastně vlastní podnikání, nebo je to práce v neziskovém sektoru a myslím si, ať už budeme dělat cokoliv, tak tam bude někde moje místo, kde opravdu budu moct využít tyhle zkušenosti. Bohužel zjišťuju, že už mi jako trochu dochází čas, takže to musím říct rychleji, než bych rád. Takže za prvé je to profesionalizovat se. Zkoušel jsem hrozně moc věcí, ale pořád vlastně nevím, co je ta jedna věc, která já chci být opravdu nejlepší, co mohu být. A druhá věc je pracovat ještě v užším partnerství s někým na něčem konkrétním. Těším se, že bych v Tymy mohl nalézt ten správný klid na práci a safe space, plný lidí se stejným cílem jako já, a to stát s tou nejlepší verzí sebe sama.